Dobrý den, já jsem Martin Bosinský a vítám vás u prvního dílu seriálu Jak posílit imunitu a nezbláznit se. V prvním díle se budeme věnovat důležité složce imunity a tím je imunita psychická. Dozvíme se praktické informace a zároveň se naučíme i cvičení. V prvním díle bude tímto tématem společně se mnou vás provázet můj bratr Václav Ocásek. Dobrý den. V dnešní době máme velké množství informací. Co s tím? Takže s informacemi, nebo s tím množstvím těch informací, hodně souvisí i naše psychická imunita, že abychom si ji zachovali, aby nám dobře fungovala, tak je důležité právě v tom obrovském množství informací, které máme, tak se orientovat a především si uvědomit jednu důležitou věc, že těch informací je opravdu obrovské množství, velká záplava a většina těch informací, které máme tady k dispozici, tak většina těch informací je pro nás život naprosto zbytečný. Mm-hmm. A je důležité si teda uvědomit z toho, co všechno máme k dispozici, z těch zpráv, které ty zprávy, informace jsou pro nás život teda nějakým způsobem prospěšné a které nikoli. Takže nestrácet čas tím, co není pro nás důležité, ale naopak věnovat více času tomu, co řeší náš život, co pro ten praktický život je nám přínosné. Takže ta selekce, výběr v tom, čemu se budeme věnovat, tak jakoby zásadní. A je důležité si to jasně uvědomit, protože pokud si to hnedka za začátku jasně neuvědomíme, tak potom se ztrácíme v záplavě těch informací, takže je důležité si to jasně stanovit, že takhle by fungovat člověk neměl, aby si zachoval zdraví. Protože pokud to děláme, tak ztrácíme opravdu velké množství času a energie a to nám potom chybí na ty důležité věci v našem životě i na tu psychickou odolnost vůči různým událostem, které se v životě dějí. Jak s informacemi tedy efektivně zacházet? Tak vlastně s těmi informacemi můžeme scházet různými způsoby, ale k tomu, aby ty informace k něčemu byly, tak je nutné si ty informace, jakoby, ty témata si více jakoby přiblížit z různých jakoby pohledů, z různých zdrojů, které máme k dispozici. To znamená, že televize, internet, časopisy, noviny a tam všude můžeme získat tyhle ty různé pohledy na to dané téma, ale co bych zdůraznil nejvíce, tak je především komunikace s živými lidmi. Mm-hmm. Nejlépe s někým, komu důvěřujete, nebo někdo, kdo se v tom tématu orientuje, vyzná, takže s nimi to jakoby probírat, jejich pohled na věc, jak se na to dívají. Tady je to jakoby hlavní jakoby zdroj toho, podle čeho bychom se měli řídit, protože v té přímé komunikaci je tam ta pravděpodobnost menší, že nám někdo bude dávat nějaké manipulující informace nebo nějaké mylné. Tam je to daleko těžší, snadnější je to na internetu, tam těch na různých webech a na různých stránkách, tam máme hodně. Obrovské množství mylných informací, zavádějících, tam to je opravdu hodně, i ty diskuze, co tam jsou na tom internetu, to je opravdu, tam si každý může napsat, co chce, aniž by si zatím musel stát, takže tohle to nepovažuji za nějaké hodnověrné informace, takže nejdůležitější je teda setkávat se s lidmi. Mm-hmm. Vlastně o tomhle tématu jsme se i bavili předtím, že je také dobré se podívat na zdroje informací, které s námi přímo jakoby nesouhlasí. Takže vlastně na jiné názory, s kterými úplně nesouzníme, ale najít jiný pohled, než na který jsme zvyklí. Určitě, při té práci s informacemi tak je nezbytné si najít teda i úplně opačné názory, které na to se dívají úplně jinak a my bychom třeba neradi ty názory slyšeli, nebo vůbec bychom je nechtěli akceptovat, ale proto, abychom s těmi informacemi mohli dobře pracovat, aby nám to v životě k něčemu bylo a bylo nám to prospěšné, tak je nezbytné teda přijmout i tenhle ten fakt, že jsou lidé, kteří mají úplně opačný názor a to je pro nás také velice cenný zdroj informací, že nám to téma odhalí z jiného úhlu pohledu a hodně nás to obohatí, takže určitě není dobré na ty opačné názory emocionálně silně reagovat, ale naopak to víte jako příležitost, aby jsme právě mohli s těmi informacemi efektivněji pracovat a zpracovávat je. Vlastně získat jako větší rozhled nad tím tématem. Určitě, větší rozhled, tak v tomto případě je důležité
se zaměřit především na samostatně uvažující lidi. V podstatě to vidíme, tyhle ty lidi byly v minulosti vždycky potlačováni a vlastně vybírali si ty elity, který uvažovali, přemýšleli samostatně, ukazovali lidem, že mají být svobodní, nezávislí, tak po těch se vždycky šlo, ti skončili ve vězení, nebo je umučili, zavraždili a tak dále. Tak to je klasický příklad toho, že tady ten zdroj informací od těch lidí, kteří samostatně uvažují, tak to je pro nás jakoby to nejcennější a především bychom měli informace čerpat právě z tady těch zdrojů, když víme, že zatím nic není, že tam opravdu je ta zkušenost toho člověka, která má za úkol předávat ty svoje znalosti ostatním lidem, aby oni také si mohli lépe ten svůj život zpracovat a mohli fungovat ve svém životě jakoby efektivně. Další důležitou otázkou je, jak poznáme manipulující informace? Těžko se v tom člověk orientuje a myslím, že v tomto rozhovoru jsem si připravil jednu takovou zásadní věc, na kterou bychom si měli dát pozor a ta nám ve většině případů jednoznačně řekne, že se jedná o nějakou manipulaci a vždycky je to spojeno s nějakými emocemi, především s těmi jakoby těžšími emocemi, jako je třeba strach, obava, děs, vyděšení a tak dále. Vždycky, co nás vyvolává právě tyhle ty stavy. Protože ti lidé, kteří pracují s informacemi a umí manipulovat s pozorností, tak vědí, že máme zakódováno evolučně, že naši předkové vždycky si dávali pozor na to, co nám hrozí, co nás ohrožuje a to nejvíce poutá naši pozornost. Takže ti, co využívají ty manipulující informace, tak právě tyhle ty principy s nimi pracují na maximální míře. To znamená, že pokud jsou tam tyhle to emocionální zabarvení, že to ve vás vyvolává tyhle ty stavy, tak si můžete být jistí, že je tam minimálně částečný prvek manipulace, takže ta míra té manipulace je tam určitě různá, ale každopádně tohle to nám ukazuje, že tady bychom měli zbystřit a více si tady mě to vyvolává právě obavy, děs, strach a tak dále, tak tady musím zbystřit a říci si, že tady už se mnou manipuluje, tohle to je nebezpečné a mít od toho odstup. Ono vlastně už mi napadá, že tohle kolikrát vzniká i v titulku toho článku, že v tom článku je kolikrát zbuzená velká obava a potom v tom titulku toho článku a potom už člověk na to automaticky klikne, protože tam čeká nějaké nebezpečí, tak chce vlastně zjistit vlastně, co se děje. To je právě, že ti lidé vlastně znají, jak přitáhnout pozornost, jak manipulovat s pozorností lidí, jak manipulovat s jejím jakoby názory a využívají tyhle ty principy, takže to opravdu s tím má určitě zkušenost skoro každý člověk, takže víme, o co jde, že opravdu takhle to je běžné používání. Zacházení s naší pozorností, s naší energií, protože nám to potom bere čas energii, a která je důležitá pro naše fungování. Takže vlastně pro mě to znamená, že když ucítím už jenom z toho nadpisu, nebo třeba během té doby, co budu třeba číst článek nebo koukat na zprávy, tak když ucítím emoci strachu, takže už tam pravděpodobně může vzniknout něco, co mi bude manipulovat, stahávat a zužovat to mé vidění. Určitě, vlastně všichni vládci v minulých dobách nejvíce ovládali lidi, takže v nich vyvolávali strach. Ano. A jakmile v těch lidech, v davech vyvoláte strach, tak s nimi velice snadno můžete manipulovat. Oni potom ztrácejí schopnost vnímat, myslet, ztrácejí svůj životní sílu, ztrácejí svou svobodu, svůj nadhled. Takže opravdu ten strach snižuje naši svobodu a to naše chápání, vnímání na hodně nízkou míru. To znamená, že opravdu v minulosti všichni vládcové a dělají to možná, nebo určitě to se to dělá i teď, že tyhle ty principy používají vlastně se všude na světě. Takže jsou to prastaré principy, které jsou platné jak před stovkami tisíci let, tak platí teď a budou určitě platit ještě hodně dlouhou dobu. Jaký je rozdíl mezi zpracováváním pasivních a aktivních informací? Tak vlastně pasivní, je důležité si uvědomit, jak té informace člověk přistupuje. Ono to v začátku tak úplně jasné být nemusí, i když je to poměrně jakoby jednoduché, ale často záplavy těch informací a to, že máme spoustu starostí ve svém životě, tak na to zapomínáme, tak často spadneme do té pasivní role zpracování nebo přijímání informací, že prostě tu informaci přijmeme a bereme to tak, že je to pravda a vůbec s tím se nedá nic dělat, takže prostě takhle to je. Takže do toho člověk spadne okamžitě.
O toho mě napadlo, že vlastně člověk, jak toho vnímá hodně, moc má těch informací, tak vlastně ani nemá sílu něco vnímat aktivně. Určitě, určitě. Potom, když je člověk unavený, přijde z práce nebo má spoustu jiných povinností, tak potom je velice snadné, že člověk do toho pasivního spadne a ani neví jak. To znamená, že tady je nutná ta bdělost a přistoupit právě k tomu aktivnímu zpracování informací, že člověk má od toho větší nadhled, jakoby odstup od té informace a zároveň ty informace si potom různě ověřujeme, prověřujeme i jinde. Takže to je vlastně velice důležité nad tím takhle jakoby uvažovat, přemýšlet. I když je to poměrně jasné, takže by to takhle mělo fungovat, ale v běžném životě se to tak bohužel většinou neděje, že nás to jakoby semele a spadneme právě do té pasivní role často. Mm-hmm. Takže vlastně ta aktivní role je taková, že hledám si jiné zdroje, potkám se s někým blízkým, popřípadě, když to nejde, tak mu zavolám. Mm-hmm. A pak, že ještě vlastně si třeba taky můžu uvědomit, jestli třeba je ve mně vyvinutá, nebo ve mně vznikla emoce toho strachu, emoce obavy. Určitě. A už si můžu říct, jo, tady už musím do toho vložit nějakou energii, tady už mi něco, Určitě. Tady už mi něco manipuluje. Mm-hmm. Takže není už dobrý, vhodný tam mít ten pasivní přístup. Dobře. Nyní teda přicházíme k praktické části. Jsi skvělým rektorem čínských cvičení pro zdraví a vitalitu. A proto se tě chci zeptat, jestli by jsi měl pro nás cvičení, které pomáhá posílit psychickou imunitu. Ano, v rámci vlastně toho rozhovoru, aby tam byla nějaká praktická část, kdy opravdu něco jakoby děláme fyzicky, tak jsem připravil cvičení, které vlastně nám pomáhá budovat to, abychom tu psychickou odolnost se jakoby posílili. Takže to bude hnedka následovat po tomhletom našem rozhovoru. Děkuji. Děkuji i vám za pozornost. A nyní se pojďme společně s Václavem pustit do cvičení. Psychická imunita je těsně spojena s naším hrudníkem, s hrudním prostorem, takže cvičení, které teď budeme dělat, je určeno právě uvolňování a aktivaci našeho hrudníku. K tomu bude teda sloužit i následující cvičení, kdy takhle si dáme ruce před sebe, dlaně jsou směrem dolů. Poté takhle s nádechem takhle dáme dlaně směrem vzhůru a s nádechem do ruce do zádu, rukama jdeme k bokům, lopatky jdou k sobě, otevíráme hrudník. A následuje výdech a jdeme dopředu, dlaně k zemi. Nádech, vracíme se s rukama do zádu, otevíráme hrudník, lopatky k sobě a výdech, jdeme dopředu. A nádech, opět do zádu, lopatky k sobě, otevíráme hrudník a výdech, jdeme vpřed. Nádech, do zádu a výdech, jdeme dopředu. Nádech a výdech, nádech, výdech. A ještě jednou, nádech a výdech. A spustíme ruce dolů. Tento cvik nemá časové omezení. Můžeme cvičit minutu, dvě i více minut. Cvičíme podle našich pocitů, jak se u toho cviku cítíme, aby jsme se cítili příjemně, takže to určuje potom délku tohoto cviku. Tady ještě jedno doporučení. Doporučuje se v tomto cvičení mít před sebou nějaký prostor, kam se naše oči dívají, aby se ty oči mohly uvolnit. Když se ty oči uvolní, tak potom i ta psychická část se více uvolní, povolí. Proto když třeba jsme v nějaké místnosti, tak se postavíme čelem k nějakému oknu, aby jsme ten výhled měli co největší. Takže to je doporučení, jak tenhle cvik cvičit. Takže děkuji za pozornost a přeji, ať vám cvičení pomáhá.